To není zabezpečení ani zoologický. Ne, jako jdu na to očkování, já se zaočkuji sám. Sused nevím, či má nějaký problém s očima, no. Ale ten ho viděl 2 metry od plotu, že ho tam venčím, tak... Máte problémy, myslím, že jsou asi jenom jak s terýma. Jak venčí, jako to si ven? No, já jsem mluvil, že jsem ho tam venčil tam u jeho plotu, že venčil krávu, že on z krávu na vodíku a já 2 metry od něho zlevem, tak nevěděl, či má nechat zežrat sebe nebo krávu. Tak to asi taky. Já bych aj krávu zapomněl. Prakticky, ale asi, že vzdám už dost, na kterou soukromej, to je takový problém. Ale kdyby mu přibyl jakoby samec lev, tak to už by asi nechtěl, že? On by si zvykl na leva dalšího. A jo? Ale bylo by to možná, nevím, či by to bylo horší nebo lepší. Takhle, ono je průšvih, když máte víc lvů a dáte mezi nich samici, pak se oni bijou. Teď mezi chlapů taky dáte nějakou krásnou babu, tak oni jdou hnedka a jdou se být za ně. Vyslaď ho ještě párkrát a pojď.
Emi. Třikrát jsem ti to řekl. Já se snažil, aby vynovci byl klidný, aby nerezal. Tam to jako nevadí. Když ho slyšíme, že jsme tady, tak je to dobrý, protože neutek. Ne, víte co, už velice brzo. Mám internet vás provozněný. Jsem tam mají kamery. A vlastně domluvím se s tím programátorem, aby mi to hodil vlastně tak, jak jsou ty kamery na tom Vděchově. A aby tam byl ano, i on. Aby se mohli kouknout. Ano, že jdem na jdem na vycházku, jdu k levým kleci, můžeme jít. Takže už je jako pro oba je jako úplně dospělý, starší než já. Zdravím. No, že je to jasně. Že si chtěl, že všichni mají paniku a všichni chodí. Tak je to nejznámější les v republice, že? No. Oni asi na nás čekají do Lendeku. Zdravím. No, ahoj. Hodně je. Dobrý, děkuji moc. Tak můžeme, Rusku? Ne. Tak co ještě potřebuješ, na co by se stavili? Oni v cirkusu. On vlastně, když byl mladý nějaký, tak se ho chtěli zbavit, aby byl slabší, tak to jsem ho vytipal, aby byl takový. Kolik má rok? Šest. Je to náročné? No, možná tak stejně náročně jako pes nějaký musí. Jo, no, tak čekáme na Jovanku. Kolik kila sní tenhle maso za den? 4 až 5 kilo. On když se narodí ten levý, on má 1 kilo, když se narodí. Jedno kilo? Ano. Jo, fakt tak jako ťátko zvoně. Oni pak strašně rychle rostou. Tak můžeme holky, ať to stíhneme, jo? Pojď, Marty. Není agresivně. No, že kdyby byl agresivní, tak prý ním nemůžeme nastavit blízko. Je to. Tak ty krmení jsou vždycky tyhle zvířata, jako že ostej. No, že bych chtěl, jako ještě dneska musím vyčesat hlavně. Jo. Tak zrespektu. Jasně, takže musíme to tak.